Zdravím všechny příznivce a milovníky tabáku, dýmek, doutníků a vše, co je s tím spojeno. A okolo toho se motá. Rozhodl jsem se, že budu natáčet videa o českých dýmkařích, o druzích tabáku, co se dá u nás koupit, co se nedá, trocha historie, třeba například o šňupacích tabácích a podobně. Doufám, že se vám moje videa budou líbit. Budu rád za všechny komentáře, i ty negativní, které budou. Když mi budete dávat různá doporučení, co mám a nemám dělat nebo říkat, budu za to jenom rád. A dneska bych své úvodní video věnoval tomu, jak jsem se vůbec dostal k dýmkám a k tabáku. Dýmky kouřím už zhruba, řekl bych, 10-15 let, doutníky taky. Když bych si vzpomenul na svůj první doutník, tak to bylo někdy v roce 2010, kdy jsem si koupil rychle doutník, protože jsem měl na něj chuť. Vím, že to byl Davidov, to je všechno, co si o něm pamatuji. A rozhodně si vybavuji to, jak jsem si ho dal během 20 minut na tajňačku doma v pokojičku a pak jsem se málem posral a poblil. Takže to stálo za to. Tak to byl můj první doutník. Dýmka, to už bylo zajímavější, záživnější, lepší. První dýmku, kterou jsem si koupil, byla Jirsovka, to vám příště ukážu. Vůbec si nepamatuju, jaký tabák první jsem si do ní koupil, na čím jsem si ji nacpal. Vím, že jsem hledal informace na internetu, v té době toho moc nebylo, takže všechno bylo spíš pokus omyl, ale rozhodně mě to zaujalo a u dýmek a u tabáku jsem zůstal. Dneska bych vám chtěl představit svou poslední dýmku, novou dýmku a tabák, který jsem si pro vás připravil, který mi velmi chutná. Slavnostně ji tedy s vámi zakouřím, představím vám ji, nejen dýmku a ten tabák, ale potom i další věci, které jsem si tady připravil, protože mám rád samozřejmě i šňupací tabák, ten opravdu jako jsem si k němu vrátil po xx letech, takže během kouření dýmky si povíme něco o šňupacím tabáku, možná pár zajímavostí a dáme se směle do toho. Tak, já bych vám chtěl představit svoji nejnovější dýmku, kterou mám od Petra Pohlůdky. Petra Pohlůdku asi všichni znáte, úplně v pohodě. Každý, kdo kouří dýmku, tak si myslím, že nějakou Pohlůdku doma má. Za mě tady jak jsem se k ní dostal. Na Facebook jsem se podíval jednoho dne a Petr Pohlůdka tam dával fotky tady té dýmky a já jsem se do ní zamiloval, takže jsem ho požádal o to, jestli by mi ji vyrobil. Petr Pohlůdka samozřejmě okamžitě reagoval, naprosto skvělá komunikace a během pár dní byla dýmka doma. Takže něco málo k té dýmce, prostě je úžasná, je nádherná, jako nic víc říkat nebudu. Je na filtr, já to dneska zkusím bez filtru jí nacpat, protože většinou kouřím dýmky bez filtru, ale jako občas si ten filtr dám do té dýmky, takže úplně v pohodě, je to spíš na chuti každého z vás, kdo co má rád a co nemá rád, takže já dneska poprvé zkusím bez filtru. Připravil jsem si pro vás tabák, který mám velmi rád, který jsem si přivezl nedávno z Německa, z Drážďan. Jezdím do obchodu v Drážďanech velmi rád, určitě, až tam zase pojedu a majitel s tím bude souhlasit, rád natočím nějaké video přímo tam. Představím vám prodejnu, ale věřím, že každý, kdo kouří dýmky, tak prodejnu v Drážďanech zná, jezdí tam, protože je velmi skvěle zásobená s majitelem, který umí teda česky, je to Čech, tak je skvělé pokecání, takže doporučuji. Takže já jsem si připravil tabák, který velká část z vás už určitě kouřila, Solana, Virginia, Flake s perikem, ukážu, trošku přiblížím, můžete kouknout, 633, za mě super tabák, už když se jako otevře krabička, nádherně zavoní. Krásná vůně chleboviny, troška medu, tam je cítit. Skvělý tabák, jako můžu doporučit. Já teda ho otevírám po několikáté, takže takhle vždycky objevíte takovou krásnou krabičku. V té krabičce vždycky jsou takhle pěkně nařezané plátky. Můžete je krájet, trhat, jednoduše od sebe oddělovat, nacpat ve formě kuličky do komory, jak budete chtít. Takže je to na uvážení každého, kdo jak to má rád. Takže jdem na to. Jenom když se ještě musím přivonět, protože ta vůně je opravdu úžasná. Když se podíváte, tak prostě ten tabák, krásná barva, mramorování, jo, krásná textura, do zlatava, opravdu skvělý tabák. Už teď to vím, protože už jsem ho kouřil.
ale takže pro mě není nic nového, ale jako můžu všem doporučit, takže jdem na to. Takže já si takhle vezmu trochu tabáku. Vlastně moje první dýmka, jak jsem říkal, byla jirzovka. V mnoha diskuzích už jsem se dočetl, jako že dýmky od jirsy jako nic moc a podobně, ale moje byla první, mám ji do dneška, občas si s ní zapálím a myslím si, že ty jirsovky nejsou špatný. O těch dýmkách se budeme bavit určitě, nebo já o nich budu vyprávět ještě několikrát. Těch videí mám připravených docela dost do zásoby. Ukážu vám i dýmky, které mám postupně. Takže myslím si, že by to mohlo být zajímavý. Uvidíme, jak se videa budou líbit nebo nebudou. Budu určitě, jak jsem říkal, vyprávět něco i o tom šňupacím tabáku, o tabáku obecně, jak vznikal, zajímavosti ze světa kuřáků, tak dál. Takže určitě si každý přijde na svý. Mám potom připraveno i čím se zapalují dýmky, jak pečovat to dýmku, jakým způsobem uchovávat tabáky. Že vím, že někdo si dělá marmelády v uvozovkách, jak se říká, marmelády do zásoby, že si koupí tabáky, pěkně to dá do pixliček a má to schovaný, takže, nebo cukrový se taky říká, už jsem viděl. Takže takhle si připravím tabák. No a jdeme na nacpání. U nás v rodině všichni kouřili cigarety. Nevím, já jsem na to nikdy nepřišel, jako na chuť cigaret, absolutně vůbec. Samozřejmě jako malej jsem zkoušel kouřit cigarety, že u ohně, když jsme seděli na chatě, tak jsem ukradl rodičům něco, tak jsem si potáhnul, o tom žádná. Ale dýmku u nás nekouřil nikdo, takže nepamatuju si, že by někdo u nás kdy měl dýmku, prostě se mi to líbilo, tak jsem to zkusil. Takže teď si nacpeme fajfku. Je x způsobů spaní dýmky, k tomu si řeknu zase něco jiného příště. Takže jdem na to. Dřív jsem se učil, jak vlastně tu fajfku nacpat, nebo dýmku, já budu říkat dýmka, fajfka, no je to jedno a to samý, akorát jedno je spisovný, jedno je hovorový, to neřešme. Takže jsem někde četl, když jsem začínal kouřit dýmku, že nejdřív se to má nacpat pořádně, nebo tak jako, aby když je nová fajfka, že by se to mělo kouřit komplet celý. Takže samozřejmě, když jsem začínal kouřit, mi to vyhasínalo velmi často, to věřím, že se mi bude stávat i dnes. Někdy jsem myslel, že jsem nedokouřil do konce, protože se mi samozřejmě zamotala hlava. Takže to na každém, jak se to tak bude. Tak já si myslím, že mám nacpáno. Mi to pro začátek stačí. Těch dýmek nebo ucpaní toho tabáku se musí počítat s tím, že když se zapálí, tak on se vlastně zvedne nahoru. Takže to je pro všechny nováčky. Tak. Jinak teďka tady mám podložku, k tomu mám ještě celou soupravu. A když někam jedu a beru si sebou dýmky, abych měl vždycky při sobě dýmku. Nechal jsem si to vyrobit na zakázku. Příště v dalším některým z mých dílů určitě řeknu od koho, protože rád mu dělám reklamu. Skvělej fachman, řemeslník, práci s kůží umí naprosto bravurně a za úplně super jako ceny. Ale řeknu všechno příště, ať si nevyplácám játra. Čím zapaluju dýmku? Většinou zapalovačem. Jsou lidi, kteří říkají, že by to mělo být sirkou, některým je to jedno. Já nejradši zapalovač. Začínal jsem se zipem. Mám takový pěkný s nahotinkou, ukážu, s takovou skoro nahotinkou. Klasický zipák, benzíňák s dýmkovou vložkou. Někdo říká, že tam cítí chuť benzínu v tom kouři, když potahuje a podobně. Já jsem se k tomu, nikdy jsem se s tím nesetkal, nebo jsem to nepoznal, což je taky možný. Ale zipáky mám rád, když je vítr. Když jdu ven, kouřím venku a fouká vítr, tak tím zipákem jako tu dýmku vím, že zaručená jistota vždycky zapálit. Potom používám
jsem si vždycky přál i v tom starém stylu, protože mám i rád starožitnosti a tady ten styl obecně, tak jsem chtěl zapalovač. Samozřejmě koukal jsem po Koroně jako prvním zapalovači, teď už vím, že bych si ji nekoupil. Zapalovač zhruba za 4000 plus minus, zlacení velmi rychle jde do háje, opravdu to jako máte to párkrát v kapse, použijete to zlacení jde dolů, čekal bych něco víc. A ta povrchová úprava je taky nic moc. Já jsem si pořídil v tady tom bílém laku, ten lak šel během chvilky do kša, jo, bych asi jiný slovo, takže opravdu, jo, nevím, jestli to takhle bude vidět, no, ale jako zapalovač pěkný, jo, plyňák, ale no, opravdu ta kvalita zpracování za mě nic moc teda. Tak jdeme na to, jdeme pokřtít dýmku. Jak jsem říkal v začátku, ten tabák jde vždycky nahoru, takže je dobrý mít dusátko. Samozřejmě to je haslo. Fouká mi tu vítr, takže jdeme na ten zipák. Osvědčená klasika. Tabák super. Parádička. Tohle stojí za to. Na začátku trochu jako je štiplavá chuť, ale postupně odeznívá. Tohle je dobrý. Jinak moje videa budou zvenku. Z domova určitě natáčet nebudu, protože manželka takovou do tohle pochopení nemá. Že prý to smrdí. Nevím, je to o nich. No. Tak tohle je dobrý. Tak ještě jednou. A doufám, že teď už naposledy. To víte, první video. Tudoká to téma, nervozita. Ta hajvka se hezky drží. Opravdu Pohlůdka udělal krásnou dýmku. Příjemná. Fakt se povedla. Lehoučká. Krásný kus dřeva. Opravdu. Když ukážu, krásná práce.
Pohludka prostě je fachmán. Opravdu. Hezký. No, k tabáku lehoučkej. Co v tom cítit? No. Chleba. Ocha chleba. Takový trochu kakaový, medový tóny. Tak jako super. No a co by to bylo za dýmku, když bychom si nenalili něco dobrýho. Takže já všechny alkohol, který mám, tak si vždycky dávám do dekantovačky. Přece jenom to nějaký vypadá. Teďka jsem si nalil Lafroy. Tomu jsem přišel taky jak slepý gouslim. Známý, co má tady u nás v Mostě prodejnu, doporučuji jeho stránky mydrinks.cz, klidně udělám reklamu a rád podpořím dobrou věc. Když jsem k němu přišel, tak bylo takový to období, kdy všichni pili rumy. A já jsem byl diskový, a vždycky jako Tulamorky a klasiky, Jackie Daniels a tak. Jsem tam Glenmorangie nebo něco podobného. A majitel mi jednou doporučil právě, ať zkusím Lafroy. Že jsou dva druhy lidí. Buď který je nesnáší, nebo který milujou, že není nic mezi tím. Někomu to smrdí lizolem, že tam je silná ta rašelina a tak dále, tak dále. Takže jsem to zkusil, okamžitě mě zaujala. Takže jsem si ji koupil a od té doby Lafroy, Ardek, to jsou prostě moje whisky oblíbený. Takže tady mám zrovna Lafroy. Trošku utáhnu a za chvilku si k tomu dám i tu whisku. Takže na vaše zdraví. Tohle smím. Za chvilku se může stát, že sem lítnou děti, synci moji, protože jak už jsem říkal, doma kouřit nesmím. Čas, ale když manželka není doma, tak si zakouřím, ale na tajňačku. Takže kdyby někdo rušil video, tak se omlouvám předem. No, co vás čeká v dalším videu, který pro vás nachystám. Ukážu vám svoji první dýmku, jerzovku. Ukážu vám, jak skladuju tabáky. Povíme si něco právě o skladnění tabáku. Ukážu vám jeden svůj archivní kousek, který jsem si koupil na Facebooku. Myslím, že ve skupině Potáhla a udusal. A furt nevím, jestli ho mám otevřít nebo nemám, protože ho samozřejmě už se neprodává. Takže mám ho archivovaný, takže s tím se pochlubím. To vám ukážu. Řekněme si právě něco o chovávání tabáku, o jejich skladování. A v dalším videí, který chystám, tak budou šňupací tabáky. Mám na úvod, já jsem dřív, co by puberťák s klukama samozřejmě tabák šňupal. Kupovali jsme za pár korun krabičku, nějakou mentolovou, co se v trafice dalo dostat. Co se objevilo. Nějakou tu dobu jsme šňupali, ale pak se od toho upustil. No a potom, po dalších x letech, tak jsem si začal kupovat starý stříbrný krabičky na šňupací tabák. Prostě se mi líbily, ale nikdy se mi nějak neplnil. Takže třeba z té doby tady mám jednu pěknou, která je zdobena technikou Nielo, takže je to stříbro. Někdo taky říká technika Tula, nebo že zdobená tulou. Příště o těchto věcech budu říkat víc.
dotknu se určitě i starožitností a nějakých dalších věcí, které jako se týkají toho mýho světa, ve kterém žiju. Takže určitě něco takhle o krabičkách a o sběratelství obecně. Všechno, co se vlastně týká tabáku, protože ty doplňky jsou naprosto skvělý a rozhodně, když je používáte, tak vždycky zaujmete. Máte vždycky důvod k nějaké diskuzi a podobně, což je za mě super. Že ten kontakt je strašně důležitý. Při té dýmce, jako co jiného. Já jsem učitel, a když dneska vidím děti, všichni čumí do mobilu a nejsou schopní se spolu bavit. Tady ty věci krásně rozproudí vždycky diskuzi a já se rád bavím s lidma. Takže vždycky to je super záminka k tomu něco, když takhle mám, spustit nějakou diskuzi v hospodě, kdekoliv. Teď, když jsem řekl, že jsem učitel, tak možná si ozvou hlasy, že tady dělám reklamu na kouření a propagaci škodlivých věcí. No jo, no. Ale všechno je škodlivý. Tak jako, když mi někdo řekne, že bych měl jako učitel příkladem a nekouřit, tak by jsem jim třeba mohl zakázat telefony mobilní. Podle mě na tom vznikají neuvěřitelné závislosti u těch dětí od malého věku, kdy rodiče, aby měli klid, tak dětem dají telefon, ať si hrajou. A pak už jsou zvyklí na to dělat. Neumí chytnout nůžky, tušku. To je diskuze na něco jiného. A to je právě taková ta diskuze u té fajfky. No takže se vracím k těm krabičkám, protože to mám takovouhle pěknou. Se šnípacím tabákem. Od Bernarda. Další jakou pěknou, taky ve stříbře, kde je noční hlídka vyobrazená, tak pochází ze Švédska, taky stříbro. A to se mi na tom líbí, jak se otočí a je tam dírka pěkně na nasypání tabáčku. Takže super, že se někam naplést nebo někam dá do saka, nezabere to moc místa, stačí. Ale říkám, všechno bude v příštích a dalších videích a dílech, mám toho připraveno víc takhle zajímavostí, takže si řekneme. No a pak naprostá klasika, na šňupací tabák, jsou takové dozičky ze skla, takové šňupky, od kterých skvěle se nosí v kapse. No a o šňupacím tabáku zase něco víc příště. Teď mám teda takovou novinku, to se musím pochlubit, když jsem byl na Velikonoce na chatě, tak soused taky šňupé, jak jsem přivez nějaký moje tabáky a on přines svůj. Super věc, skvělá záležitost pro toho, kdo šňupe. Úplně super eukalyptus, kafr, je v tom nádherně cítit. Takže ke šňupání zase příště něco. Ale tohle doporučuji. Jenom smůla, nedá se to tady sehnat. Vyrábí se to v Indii. Takže Six Photo Snuff. Tohle Medicated number 66. A já jsem si to musel nechat přijít z Anglie. Tady nedostupný. Opravdu nikde se to nedá sehnat. Tady v Německu jsem koukal na jejich stránky a podobně. Tak z Anglie, tak jsem si objednal hnedka 20 pixliček. Nejsou, no. Takže super věc, ale k tomu něco příště. Taková zajímavost, co nás může příště čekat ještě, tak jsou právě ty šňupací tabáky. Tak já mám rád hodně šmalclery. Jsou takovýhle. Stará rodinná firma, která v roce 2024 musela ukončit výrobu kvůli nařízením Evropské unie o sledování krabiček, nějakých QR kódech a podobně. Přes 200 let byly na trhu, přes 200 let fungovaly. A kvůli nařízením, které asi byly nesmyslný, tak museli skončit. Takže plno tady těch tabáků od nich nesehnatelný. Zase ukážu příště, který jsem si taky objednával. Ty to voní nádherně po jehličí, ale to zase, jak říkám, příště nemůžu říct dneska všecko. Navíc nechci, aby to video bylo zbytečně dlouhý, protože už teďka koukám, že to má nějakých 24 minut. Takže o tabácích, šňupacích zase víc příště. Ale jako za mě škoda. Rodinná firma, funguje staletí a najednou z ničeho nic, prostě musí končit. Neutáhnu to.
takže jsem si udělal zase do zásoby taky. No. A jinak co se týče tady toho tabáku, Solany 633, to je super. Příjemný dým. Vůně nenásilná. Jo. Dobrota. Takže pro dnešek si myslím, že takový jako na úvod stačí. Byl bych rád, kdyby každý týden mi vyšlo jedno video. A dlouhému, chladnému kouři zdar, pánové a dámy, pokud kouříte. Tak se mějte všichni hezky a brzy na viděnou.